Vítáme vás u dalšího vysílání kabelové televize Hoštka. To má pořadové číslo 552. A další slovo v našem vysílání předáme starostovi města Hoštky, panu Milanu Konfrštovi. Vážení spoluobčané, dovolte mi, abych vás upozornil na začátku dnešní relace na novou aplikaci mobilního rozhlasu. Nová aplikace se jmenuje Zlepšeme Česko a dá se nainstalovat přes Apple Store anebo přes Google Play. Pokud byste měli problém s touto instalací, stačí se zastavit na městském úřadu, kde vám naši pracovníci pomůžou tuto instalaci do vašeho mobilu dostat. Na mobilním rozhlasu samozřejmě funguje týdenní hlášení místního rozhlasu. V textové formě si ho můžete přečíst. A další výhody plynou z toho, že vám městský úřad může posílat SMS zprávy, že tam jsou hlášky, zmapuj to, dají se poslat na městský úřad hlášky o například nepořádku v obci, o poškozených věcech a tak dále. Takže tato aplikace je velice užitečná. Zatím se nám registrovalo přibližně 35% našich občanů. Město Hoštka se letos opět připojuje k celostátní akci Uklidme Česko. Tato úklidová akce je zaměřena na úklid veřejných prostranství a proběhne ve všech místních částech města Hoštky. A to v sobotu 6. dubna. Zájemci z řad dobrovolníků se můžou nahlásit na městském úřadu v Hoštce, který vás následně bude informovat o místu a času shromáždění, tak, abychom mohli začít úklid. Město Hoštka připraví samozřejmě nářadí, pytle, reflexní vesty, pokud bychom se pohybovali po komunikacích. A další informace budou zveřejňovány na webových stránkách města, ve vývěskách, případně aplikací mobilního rozhlasu. Tímto se s vámi loučím a těším se na další vysílání. Nyní nahlédneme na malou slavnost vítání občánků. V obradní síni naší radnice jsme v neděli 10. února přivítali tyto děti. Sofii Noskovou, rodičů Aleše a Anety Noskový z Hoštky. Jaroslava Lochmana, rodičů Lucie Prosové a Jaroslava Lochmana z Malešova. Magdalenu Krajníkovou, rodičů Veroniky a Jaroslava Krajníkových z Kochovic. Viktorii Kinslovou, rodičů Veroniky a Petra Kinslových z Hoštky. A Malvínu Bálkovou, rodičů Lenky a Rostislava Bálkových z Kochovic. Nové občánky našeho města přivítal starosta města Hoštky pan Milan Konfršt. Přítomna byla i za svaz žen paní inženýrka Stanislava Pernová a krásné pásmo písniček a básniček předvedly děti z naší mateřské školy pod vedením svých učitelek Štěpánky Šeblové a Hanky Jeřábkové. Jsem velice potěšen, že jste přijali pozvání na dnešní slavnostní vítání nově narozených občanů našeho města, ale hlavně zde vítám naše nejmenší. Vás, milá Sofie, Magdaleno, Viktorie a Malvíno, vítám tímto mezi nejmenší a nejmladší občany města Hoštky. Vážení přítomní, jistě mi dáte za pravdu, že dnešní den je pro nás všechny dnem sváteční. Zde přítomní rodiče se s námi přišli podělit o štěstí, které je narození jejich dítěte potkalo. Vážení rodiče, milujte své děti a výchově svých nejmenší, věnujte všechnu svoji péči a lásku, ale v jejich zájmu si vychovávajte autoritu. Je před vámi nelehký úkol dobře své děti vychovat, být příkladem i vzorem, a dobře se o ně starat a dobře je připravit pro jejich budoucí samostatný život. Oni se narodili, aby se stali pokračovateli vašeho rodu a novými nositeli vašeho jména. Vytvořte svým dětem šťastný a harmonický domov plný lásky a vzájemného porozumění. Vychovejte lásce k přírodě, ke svým bližním, vychovejte lásce poctivé práce. Učte mluvat pravdu a spravedlnost, vychovejte poctivé občany naší vlasti, veďte k vlastenectví a učte vnímat
naše kulturní dědictví, tradice a kulturu naší České republiky, naší vlastní, stejně jako kulturu a hodnoty dalších středoevropských národů. Vážení rodiče, ubezpečuji vás, že i já společně se zastupiteli našeho města sdílíme s vámi společnou a společenskou odpovědnost za budoucnost vašich nejmenších. Odpovědnost spočívající ve vytváření dobrých podmínek pro rozvoj vašich dětí, pro jejich klidný a spokojený život v našem městě. Přeji vám všem šťastný a krásný domov, hodně zdraví, štěstí a klidný život v našem městě. Milí rodiče, na závěr mi dovolte, abych vám popřál nezměrné množství trpělivosti, lásky a vzájemného porozumění při výchově vašich dětí. Hodně zdraví, spokojenosti a osobní pohody a vzájemné tolerance. Ještě jednou vám všem děkuji za účast na dnešní slavnosti. Vám přinášíme blok pozvánek. Zveme všechny děti na divadelní představení o třech prasátkách. To předvede Sváťovo dividlo ve středu 13. března od 17 hodin na sále radnice v Hošce. Vstupné je zdarma. Město Hoštka ve spolupráci se základní školou pořádá výstavu kraslic, a to v úterý 16. dubna. Prosíme všechny obyvatele, ať se zúčastní této výstavy se svými výrobky. Kraslice mohou být nejen z klasických vajec, ale vyrobené i z rozličných materiálů, papírové, z modelíny, z textilu a podobně. Fantazii se meze nekladou. Vytvořte díla spolu se svými dětmi či vnoučaty. Nestyďte se pochlubit i vlastními výtvory. Výrobky předávejte nejpozději do pátku 12. dubna přímo ve škole nebo na radnici. Veškeré informace získáte u paní Iriny Nádvorníkové na telefonním čísle 728 898 723. Ve středu 17. dubna si výrobky ve škole můžete vyzvednout a budete jí mít na Velikonoce doma. Předem vám děkujeme za účast v této soutěži. Město Hoštka vás zve na společenské odpoledne ve středu 10. dubna od 15 hodin na sále radnice v Hošce. V tanci a poslechu vám bude hrát kapela Adamis. Vstup na tuto akci je zdarma a budete mít možnost zakoupit si občerstvení.
Město Hoštka vás zve na maškarní zábavu pro dospělé. Ta se koná v sobotu 13. dubna od 20 hodin. Vstupenky v předprodeji si můžete zakoupit od 15. března na radnici v Hoštce. V předprodeji bude cena 70 korun a na místě 100 korun. Bude hrát kapela Rebel. Český svaz žen Hoštka pořádá velikonoční burzu, a to v termínu od 18. do 20. dubna na sále radnice v Hoštce. Ještě jednou se vrátíme nahlédnout na atmosféru mysliveckého plesu, který proběhl na sále radnice v sobotu 26. ledna. K tanci a poslechu hrála skupina Charm Mariana Průši. Thank you.